Start some easy. Po roce jsem se rozhodla natočit video, co bych radši, nebo by se dalo říct vaše oblíbené to, nebo to. Tohle je teda už 6. díl a jestli nevíte, jak to probíhá, tak je to tak, že jsem vás poprosila, abyste mi na Instagramu a na YouTube napsali otázky na to nebo to, mezi čím budu vybírat a potom se nejspíš budete bavit, jak vám na to odpovídám. Přiznám se, že jsem se musela kouknout na všech 5 předešlých dílů, který byly, abych zjistila, který otázky už byly, aby se to zbytečně neopakovalo, protože vím, že když se podíváte na tenhle díl, tak se potom třeba zpětně podíváte na další 2-3 a řeknete easy, ale ty si před rokem odpovídala úplně jinak. Jo, taky jsem se docela divila, jak jsem na některé otázky odpovídala, ale to je myslím, že normální, protože se každý člověk mění a to, co bylo před rokem, už není teď ani... To, co bylo před 3 rokama, už nikdy nebude a je to prostě tak, jak to je. Takže budu ráda, když všechny moje odpovědi budete brát s rezervou v tom, že teďkon je to prostě takhle a když si to bylo jinak. Já doufám, že jste to pochopili, že jsem se do toho úplně nezamotala a vezmu si teda k ruce mobil a mrkneme se na to, co jste tam tentokrát vykouzlili. Chtěla jsem teda po vás na Instagramu, abyste mi tam poslali... ty krásko, je tady nějakých 120, nejspíš, koukejte na to, tady všude jsou odpovědi od vás a furt to nekončí, to je hustý. No, dobře, mrkneme se na to, na tohle jsem se teda nedívala vůbec, co je tady za otázky, takže jsem docela zvědavá, co novýho, originálního jste vymysleli a jak mě chcete pěkně napálit. Protože je to opravdu hodně a rovnou se omlouvám, že možná neodpovím zrovna na vaši otázku. Bohužel je tady toho opravdu tolik, že to ani nejde, takže můžeme jít rovnou na to. Čím dneska začneme? Koukám, že je tady to hrozně, hrozně, ale hrozně moc. Máme tady s Ronem, tak se vrhneme na to s Ronem. Ronova manželka, ale nebýt kouzelník, nebo bejt kouzelník, ale Rona nesnášet. Ne, Ron mě bude nesnášet. Radši, aby mě Ron nesnášel, ale já bych byla čarodějka, tím pádem by to bylo super všechno a... nějaký Ronald, ten by byl asi jedno. Já vím, teď si asi řeknete easy, cože, co jsi to řekla? Slyšeli jsme dobře? Já myslím, že jo. Další, co tady máme, mít na zahradě okamy nebo hypogryfa. Zajímavé, ale nejspíš bych asi šla do té okamie, protože přes zimu, kam bych ji asi dala na té zahradě, když by byl sníh a nevím co ještě. Já bych řekla pravdu, sníh už u nás nebyl hodně dlouho, takže to je asi jedno, ale kdybych měla tu okamii, tak bych ji mohla strčit do nějaký nádoby, ona by se mi zmenšila a pak ji zase můžeme dát na zahradu nebo někam na pole, protože asi by byla hodně veliká. Takže si vybírám tentokrát okamii, i když hypogryf je taky strašně krásný stvoření, co si budeme povídat. Pak je tady otázka Ron nebo Voldy. Samozřejmě, že Ron, kdo mě nezná, tak je to horší, ale tady bych si určitě 100% vybrala Rona. Být na 1 hodinu s Ronem, nebo jet tam, kam chceš na týden? No, popravdě já teď absolutně netuším, kam chci jet na týden, protože korona stav. A všechny moje plány, které jsem měla, jak jsem říkala, že bych chtěla tenhle ten rok navštívit 12 zemí, tak udělali puf. Takže absolutně... netuším, kam bych chtěla, popravdě neplánuju teďkon, protože nechci být zklamaná, to bych klidně brala tu rodinu s Ronem. Vidíte to, co bych brala s Ronem? Ne, brala bych tu hodinu s Ronem. Dobrý, už jsem se opravila, pardon. Chodila by si radši do Brnavic s Mlokem, s Kamandrem, anebo s Puberty? 100% s Mlokem, protože věřím tomu, že bych někde byla v té jeho skrýši s ním a střádali bychom tam plány proti ostatním. Takže s Mlokem. Tak, další super otázka, kterou jsem tady objevila. Radši by si byla pod vlivem nápoje lásky nebo pod vlivem tekutého štěstí? Raději bych byla pod vlivem tekutého štěstí, protože bych chtěla zažít to, co se zrovna jakoby tady vevnitř odehrává, když tu maličkou lahvičku vypijete. A kdybych měla být pod vlivem nápoje lásky, tak by to asi bylo dost špatný, takže a Bůh ví, kdo by se mi vybral.
protože já mám na ty šílence docela smůlu, takže raději tekuté štěstí. Být Potterhead, ale nikdy nemít žádnou Harry Potter věc do sbírky, anebo nebýt Potterhead a mít všechny věci. Co to je za otázku? Samozřejmě, že raději být Potterhead a nemít žádnou věc, protože kdybych měla všechny věci a nebyla bych Potterhead, tak co bych s těma věcma dělala? Absolutně netuším, protože by mi ani nebyly nějak blízký, nebo chápete mě, ne? Byla dcera Voldemorta, nebo byla dcera Luciuse Malfoye? Raději dcerou Lorda Voldemorta. A víte proč? Protože mám ráda Delphi. Jestli nevíte, kdo je to Delphi, tak si přečtěte Prokleté dítě. Tohle je dost bizarní otázka. Asi si ji přečteme. Raději bys byla pudinkem a snědla by tě Luna, nebo bys chtěla být jabko, který by snědl Draco? Můžete mi někdo říct, jestli má Draco rád jabka? Jestli má rád jabka, tak bych byla pěkně v háji. Ale popravdě, já bych nechtěla být ani jedno, proč bych měla být jídlo? Ale raději bych asi teda byla tím jabkem, protože kdybych byla jabkem, tak bych se mohla možná odčarovat zpátky. Ale jako... A nevím. Já nevím. Tohle šílená otázka. Sáhně napište mi dolů do komentářů, jestli byste byli radši puding anebo jabko. Docela mě to zajímá. Raději by si byla démon anebo raději elf. Má to být verze Disenchantment. Raději bych byla asi elf. Tak elfou je naprosto úžasná postava, je tak strašně naivní, ale postupně se dostává do té reality, která je hrozně reálná. Já doufám, že jsem to řekla nějak srozumitelně. Myslím, že vy, co mě sledujete, tak chápete. Co mě nesledujete, budete to mít horší, ale jestli mě nesledujete, hoďte mi tam odběr a třeba si mě oblíbíte a třeba mě budete nenávidět, což je taky dost možný. Pokračujeme dál, najdeme tady něco. Raději bys ochutnala máslový ležák nebo dýňovou šťávu. Vzhledem k tomu, že máslový ležák jsem už ochutnala ve studii Harryho Pottera, a musím říct, že to nebylo zrovna podle mých představ, tak bych asi šla do té dýňové šťávy, ale vzhledem k tomu, že moc dýně nejím, spíš vůbec, tak absolutně netuším, jak by to chutnalo, ale třeba by to bylo dobrý. Kdo ví? Raději bys ochutnala dávivé dortíčky, nebo by si prasovala? To bych prasovala právě s těma dávivýma dortičkama, víte? Ale je tu. Nebo by si pracovala s třaskavým skvorejšem. V tomto případě bych raději pracovala s třaskavým skvorejšem, protože bych možná potkala i Hagrida, což by bylo skvělý a líbilo by se mi to. Protože Hagrid, mám ráda Hagrida. Je to takovej velký plyšák. Aspoň teda pro mě. Zajímavá pekelná otázka. Radši bys byla dítě Umbridgeové nebo dítě Pettigrewa? Raději bych byla Umbridgeová. Líbila bych se vám? Já jsem teda pořád zeleným, jo? Převážně poslední dobou, nechápu proč. Ale raději bych teda byla Umbridgeová a řekla bych: mami, já nechci nosit růžovou. Mami, já nechci kotičku. Já bych prostě chtěla být u Umbridgeový doma. Ale doufám, že nechová kočky, když budu tak přemýšlet. Snad ne. Tady se někdo ptá, Albus Potter nebo Ron Weasley? 100% Ron Weasley. Nevím, jak vás napad Albus Potter, že bych ho mohla mít ráda, když je z Pottera. Ne. Proletěla by ses radši na Klofanovi nebo na Drakovi? Asi raději na tom Klofanovi, protože Drak je docela nebezpečný a nikdy nevíte, co vám provede. A Klofan by vás třeba na ten svůj hřbet pustil, když se mu ukloníte a on se ukloní vám, tak by to možná byl i nějaký friendship. Tyjo, tady je otázek, já nevím, kterou si mám vybrat. Sakryš, to bych měla natočit pak další díl, co? Jestli budete chtít další díl, určitě mi to napište dolů do komentářů. Protože tady to je hrozně moc a nejhorší na tom je, že teďkon z toho Instagramu tak vyberu ještě jednu otázku a pak se přesunu na YouTube, kde jste mi dávali další otázky a vím, že jich tam bylo hrozně moc. Mít kámen mudrců nebo zásobu jednoročí krve? No, tak tady myslím, že je to jednoznačný. 100% bych chtěla raději kámen mudrců, protože když se napijete jednoročí krve, tak navždycky je váš ten život takovej poskvrněnej, jak to bylo řečeno i ve filmu, v knížce.
když to tam chlam stál Voldy, takže 100% radši kámen mudrců. A dáme si ještě jednu poslední, aby se neřeklo, tak ještě jednu poslední z Instagramu a je tady. Být radši domácím skřítkem bradavické kuchyni nebo bradavickým duchem? 100% bych chtěla být raději bradavickým duchem, protože bych mohla být naprosto všude, prolítávat se s dma a tak, a bylo by to naprosto skvělý. Hlavně bych všechno mohla slyšet a bylo by to takový zajímavý asi být duchem. Nechci být skřítkem a nechci nikomu sloužit. Takže tak. Přesunu se teda na ten YouTube a uvidíme, co jste tam vyčarovali. Na tom YouTube, tak to můžete samozřejmě najít, když najedete na můj profil. Já nevím, neuvidíte to tam. A tady máte domovská stránka, videa, playlisty, komunita. Najedete na tu komunitu a tam právě jsem dávala ty otázky. Máme tady 18 komentářů, tak jsem zvědavá, co z toho bude. Vybereme 5 nejlepších, takže jdeme na to. Co bys radši? Aby vyšel dříve film Fantastická zvířata 3, nebo aby vyšel dříve film Prokleté dítě? Vzhledem k tomu, že film Prokleté dítě nikdy nebude, aspoň teda doufám, mělo být v kinech jenom záznam divadelního představení a vzhledem k tomu, že teď žádný divadlo není, prostě neexistuje, korona, takže samozřejmě radši Fantastická zvířata 3, protože se na ní těším a chci konečně vidět, jak je to vlastně s tím brumbálovým bráchou. Snědla by si radši pavouka nebo políbila Voldyho? Samozřejmě, že bych radši políbila Voldyho. Proč bych mu nedala pusu, jako mi to nepřipadá nic špatného. Dal by jí tady třeba. Ne? Jo, vidíte, už jsem řekla, že by mi jí dal, takže dal by mi jí tady. Proč bych mu jí měla dávat já vlastně? No, znáte to. Máme tady další otázku, která je docela zapeklitá. Poslouchala bys radši malou mandragoru, jak ječí, ale bez sluchátek, nebo poslouchat ufňukanou Uršulu, jak brečí? Poslouchala bych radši ufňukanou Uršulu, jak brečí, protože mandragořin křik může být až smrtelný, což jako nechci riskovat, takže raději budu poslouchat Uršulu, ale já si myslím, že bych neposlouchala, jak brečí. Já bych se s ní snažila povídat, ale svým talentem na konverzaci bych ji asi ještě víc urazila, takže bych si to pěkně vyslechla, takže by to nebylo, tady je v závorce 10 minut breku, nebylo by to 10 minut, to by bylo tak půl hodiny, možná hodina, možná celý život navždy. Jsou tady opravdu krásné, ale opravdu krásné otázky. Škoda, že nemůžu vybrat úplně všechny, protože bych musela to video nafouknout. Měla bys radši plný sklep Felix Felicis nebo Rona za manžela? Raději plný sklep Felix Felicis. Kdo nevíte, co to je, tak je to tekuté štěstí. Máme tady další. Být bradavicí v Nebelvíru nebo být na 30 let v Azkabanu? Jo, vyberu si ten Nebelvír, i když jako nerada. Ale raději být v Nebelvíru než v Azkabanu. Co bych jako v Azkabanu dělala? Raději by si četla celý život Denního věžce, který psala Rita Hloubková, nebo celý život četla Jinotaj. 100% bych raději četla Jinotaj, protože já nemám ráda aktuální zprávy. Nesnáším, když slyším, jak se dějou ty hrozný věci, já mám potom pak strašný stres a jsem psychicky narušená. Takže tak. To tam určitě nedám. Takže to vystřihni, easy. Vystřihni to. Nebo se toho někdo chytí a bude problém. Radši bys byla prodejce hůlek v Příčné ulici, nebo bys byla radši učitelkou létání v bradavicích? Raději bych byla určitě v Příčné ulici, protože se tam můžete setkat s miliony a miliony kouzelníky a čaroději a nevím kým ještě. A určitě by mě bavilo mít všechny ty hůlky, to je něco jako sběratelství, ale zase je musíte prodávat a zbavovat se jich. Raději by byla prodejce hůlek, určitě 100%. Moc krát vám děkuju za všechny otázky, některé byly hrozně moc originální a úplně jsem si říkala, jak budu odpovídat. Možná tady vidíte nějaký střihy, to bylo kvůli tomu, že jsem prostě si říkala, jo, takhle nemůžu odpovědět, to by bylo hodně špatný. A zase naopak jsem si říkala, to je tak roztomilý. Děkuju všem, jestli byste chtěli další díl, 7. díl už do konce, tak mi to napište dolů do komentářů. Můžete mi tam napsat, jak byste si vybrali v různých situacích. Určitě budu ráda, když to budu moct přečíst od vás, protože moje myšlenkové pochody v tomhle videu budou asi dost zvláštní, až to budu stříhat. Jo, easy, teď konušíš, jak to dopadlo, chápeme se, jo? Takže stříhej pořádně.
Moc krát vám děkuju, že jste se dneska na mě dívali. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, můžete mě sdílet mezi všechny mudly, protože vám za to budu úplně hrozně moc vděčná. Hezky se rozrůstáme, je to skvělý. Děkuju a jsem ráda, že je mezi náma tolik potrhedů, mezi mudlama tolik potrhedů. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Forward.